Máte minutku, než dopijete kávu? Něco nového se naučíte. Jak naplánovat odeslání e-mailu? Když pošlete e-mail teď, váš šéf, obchodní partner, zákazník, kamarád nebo kolega ho dostane teď. Jenže, protože jsou Vánoce nebo víkend, kolega nebude číst e-maily právě teď. Než se do e-mailu znovu podívá, bude mít další desítky nových zpráv a ten váš e-mail bude téměř ztracen. Naplánovat odeslání Gmailu je velice snadné. Vytvoříte novou zprávu, napíšete příjemce a text e-mailu. V mém případě je to pozvánka na školení. Vedle tlačítka Odeslat je malá šipka. Po kliknutí se zobrazí možnost naplánovat odeslání. Kromě připravených tří možností, včera, dnes a zítra, ne, ne, to je jiný příběh, máte tam Zítra, dnes, v pondělí, si můžu vybrat vlastní datum a čas. V mém případě je to pondělí 4.1.2021. A protože kolega chodí do práce na devátou hodinu, naplánuju 8.55. Co když chci něco změnit? E-mail ještě neodešel, je naplánovaný. Najdete ho vlevo v seznamu zpráv, označených jako naplánované. Kliknutím zobrazím zprávu, pokud potřebuji upravit e-mail, nebo změnit termín odeslání, kliknu na Zrušit odeslání. Já teď dopíšu Pěkný den a nezapomenu naplánovat odeslání. To je pro dnešek vše. O další tipy se podělíme na našem workshopu, který bude zdarma. Odkaz na něj najdete pod videem.